Česká televize uvádí japonský cyklus Hvězdy zvířecí říše. Nejdéle žijící tvor. Ahoj děti! Jmenuji se Sola a jsem sluneční víla. Cestuji po celém světě a vybírám nejskvělejší zvířata mezi hvězdy zvířecí říše. Dnes se vydáme na souostroví Galapágy, které obývají nejdéle žijící tvorové. No, to bude asi velký boj mezi staříky. Divísku, nevypadáš moc spokojeně. Protože jsem ještě malý rozježený kluk. Vyhrát soutěž dlouhověkosti nemůžu. To máš asi pravdu. Ony ty želvy žijou opravdu velmi dlouho. Jo, ale kdybych odhalil tajemství dlouhého života, mohl bych se v budoucnu tou jedničkou stát. Tak hurá, vyrážím to prozkoumat. Jestli jsem to dobře pochopil, právě tady ty želvy žijí. Haló, pane želvo! Kdo pak mě to volá? Že vy jste želva sloní. Samozřejmě. Jsem nejdéle žijící zvíře na světě. Prostě jednička. Želva sloní. Žiju spolu se svou rodinou na travnatých pláních největšího z Galapážských ostrovů. Jsme docela vysoko, asi 1000 metrů nad mořem. Můj krunýř je dlouhý asi 1,5 metru a celkově vážím kolem 200 kilogramů. S touhle velikostí nemám žádné přirozené nepřátele. Krunýř mám klenutý jako střechu nějakého chrámu. Vidíš? Přední nohy mám krátké a silné. Pro srovnání tady máš slona, který žije v Africe. Jeho nohy vypadají podobně, že? Třeba mý předkové kdysi chtěli být stejně velcí jako on. Mimochodem, věděl jsi, že slovo Galápago, podle kterého se jmenuje náš domov, znamená ve španělštině želva? Skoro 16 hodin z každého dne prospím a po zbytek času se krmím a jen tak potuluju. Živím se touhle čerstvou trávou. Je jí tady spousta, takže hladu se rozhodně bát nemusím. Pořád mám co jíst. Můžu se jen líně toulat a sem tam si ukousnout. Moje tělo dokáže velmi dobře hospodařit s tekutinami, takže klidně vydržím rok bez toho, že bych něco jedl nebo pil. Haha, to už je něco, že? Slyšel jsem, že se někteří členové naší rodiny dožili i 200 let. Do toho mi ještě hodně chybí, ale já nikam nepospíchám. Jak vždycky říkám, když žiješ v klídku, budeš žít dlouho. Takže tajemství dlouhého života spočívá v tom, že se hodně spí a pomalu jí. To zvládnu. Ode dneška zpomalím výlet. A má s tím dlouhým životem něco společného i ten krunýř? Musím se zeptat, proč má třeba zrovna takový zvláštní tvar? Jejda, jejda. Díky, že jsi počkal, synku. Zajímá tě, proč má můj krunýř zrovna takový tvar? To zjistíš, až porovnáš víc členů naší rodiny. Na Galapágách nás žije 11 odlišných typů. Každý z nás má krunýř trochu jinačí. Vždycky to má něco společného s tím, na kterém z ostrovů žijeme. Podívejme se třeba na tenhle. Rozkládá se nízko nad mořem a je velmi suchý, protože tady skoro neprší. I tihle chlapíci se počítají k našemu druhu
ale měří na nejvýš 80 cm a jejich váha nepřesahuje 80 kg. Ve srovnání se mnou jsou asi poloviční. Stačí si nás dát takhle vedle sebe a porovnat. Jeho krunýř připomíná spíš koňské sedlo. Podle něho se také v některých jazycích nazývá želva sedlová. Podívej se, jak velmi se liší ten jeho od našeho klenutého. Abych řekl pravdu, osobně si myslím, že tenhle jejich sprohýbaný tvar není moc pěkný. Jenže na tomhle vysušeném ostrově nemají dostatek trávy. Musí si vystačit třeba s větvičkami, které spadnou na zem. Živit se jen tímhle, to musí mít jeden docela hlad. No tohle, on snad jí dokonce kaktus. Aby si mohl kus utrhnout, stojí sice nohama na zemi, ale natahuje krk, co nejvýš může. Proto se mu krunýř postupně na zádech sprohýbal. Já mám ale na svém ostrově kolem sebe spoustu trávy. Díky tomu se nemusím nikam namáhavě natahovat a krunýř mi zůstal pěkně kulatý. Takže, jak vidíš, trvalo to mnoho generací, ale postupně jsme se všichni přizpůsobili místům, na kterých žijeme. Abych nezapomněl, měl bys poznat ještě pár dalších zvířat, která žijou opravdu dlouho. Povím ti o nich později. Tak zatím. Kamarádi na zemi, mám tady pro vás deníček malé langusty. Tohle je skalnatý útes v Mělkém moři. Ve skulinách žijí langusty japonské. Dorůstají do velikosti 35 cm a v dospělosti můžou vážit i 2 kg. Mláďata se líhnou z maminčina bříška pěkně jedno po druhém. Jakmile přijdou na svět, jsou schopná plavat. Každé má asi 1,5 cm a vypadají trochu jako malý pavouk. Tenhle po roce vyrostl už na 3 cm. Ale pořád je hubený až hrůza. Jak ubíhají dny, začíná mu mohutnět tělo a začíná se podobat krevetám. Teď se poprvé vysvlékl z krunýře. Konečně má jeho tělo ten správný tvar. Máš jen pár centimetrů, ale neboj. Však ty ještě vyrosteš. Divísku, už znáš tajemství dlouhověkosti? No jasně, budu jen odpočívat a v klídku si žít. A až oslavím stovku, budu jednička. No nevím, teď nikdy nevydržíš sedět chvilku v klidu. Jo, mimochodem, kde jsou ta další zvířata, která se dožívají vysokého věku? Cože? To mám ještě další soupeře? Čekal jsi na mě? Víš, já se pohybuju jen velmi pomalu. Doufám, že ti to nevadí. Ano, vím,
Sliboval jsem, že ti představím některé kamarády. Tak jdeme na to. Nejdřív si povíme něco o jednom opeřenci, který žije na severu Japonska. Je to jeřáb manžuský. Bývá vysoký asi 140 cm. Má na vrcholku hlavy červenou čepičku. Myslím, že mu to dost sluší, že? Jeřáby žijí v mokřadech a jsou považováni za jejich krále. Stejně jako my, jsou ve své zemi známí svou dlouhověkostí. Ovšem, popravdě, v jejich případě to znamená na nejvýš nějakých 30 let. Teď se s dovolením přeneseme až do africké savany. Sloni afričtí. To jsou ti, co mají nohy podobné našim. Samci jsou dlouzí 7,5 metru a váží víc než 7 tun. Jsou to největší savci na souši. Tihle sloni se dožívají vzácně až 80 let. No ovšem, v našem případě je to kolem 200. Sloni se asi budou muset ještě trochu víc snažit. V Austrálii je jedno stvoření, které by s námi mohlo soupeřit. Žije v tamních lesích. Patří mezi papoušky a jmenuje se kakadu žlutočečelatý. Docela neobvyklý soupeř. Na papouška je dost velký, měří skoro 50 cm. Slyšel jsem, že žijí skoro 120 let. No, to už je o něco blíž. Ovšem, my se přece jen dožíváme té dvoustovky, že? Tak předpokládám, že jsme to vyhráli. Tady je tajemství dlouhověkosti číslo 1. Jeste pěkně pomalu. No, vidím, že ty už jsi s tím začal. Ale teď nastal čas, abych já, Sola, vyhlásila nejdéle žijící zvíře na zemi. A vítězem je... zvíře, které se dožívá 200 let. Želva sloní. Tady je hvězdná karta pro želvu sloní. Hurá! Víš, je výzku, než ty se staneš nejdéle žijícím tvorem, možná už budu mít sbírku hvězdných karet uzavřenou. To ne, počkej těch 200 let a uvidíš. Tak to nepůjde. Tím jsme se dostali na konec povídání o zvířecích hvězdách. Ahoj! Na českém znění spolupracovali Renata Jarošová, Karin Rigerová, Evžen Kůz, Alena Kokrdová, Jakub Nemčok, Stanislava Jachnická, Lukáš Hlavica, Andrea Elsnerová, Ladislav Krýsl, Alena Beverková, Drahoslava Pešulová, Zuzana Trimlová, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2013.